za ně hlavně rád, že oni tím žijou. Oni tím žijou v klubu a žijou tady touhle s tou akcí vlastně od jara, kdy si to probojovali přes tu kvalifikaci, přes ty jednotlivý kola. A tak jsem za ně rád, protože si myslím, že si to zaslouží, protože opravdu tomu basketbalu věnují spoustu času, jsou v tom poctiví, spousta energie na hřišti a teď se jim to aspoň z části vrátilo v tom, že jsou vlastně šampioni. No.